Na internet! Já si přečtu knihu. Piano! Čí to byl nápad? Tohle je přepadení. Hej ty, tady nemůžeš skejtovat. Ty mi nemáš co poroučet! Já chci být koláč. Billy, ne! Pěkný klobouk. Dík. To byl sarkazmus. No já ti sebral obličej. Zlato, líbí se ti mé nové boty? Jsi křeslo, drahá. Můžu snad snít, Herolde. Funguje, můj stroj času funguje! Já jsem Stegosaurus. Dělej, střelně do ksichtu. Jseš přepadenej, chlapče. Ne, ty jsi připadený. Jak si to sakra udělal? Hej, synku, chytej. Mám ho. Banánová bitva. Ne! Ufouni útočí! Házejte sýr! Až vyrostu, tak poletím na Měsíc. A proč čekat?